Lyndon Johnson pro mě byl veliký prezident, a, a já myslím, že historie to taky dokáže. A, a myslím si, že on um, byl úžasný ve vnitrozemních uh, stazích a byl, byl obrovský vyjednávač s Kongresem, což ne mnoha prezidentů, který ho následovali, měli tuto, uh, tuto uh, um, sílu. Richard Nixon to samé. A byl strateg. Skončil tu válku ve Větnamu, kterou vlastně začal Kennedy a která, kterou Johnson zdědil, a kterou, která byla jeho rozčarování, nebo prostě on byl z toho tak strašně. Tak strašně zatížen osobně tou válkou. Že on, jako on bral osobně každou smrť v té válce. Toto vám můžu potvrdit. On psal dopisy s ručnýma poznámkami vdovám a všem kteří pozůstalým. On jako doopravdy to, to byla doba šílená a právě proto ještě šílenější bylo, když jste viděli procházet se před Bílým domě lidi, kteří řekali, že, že je vrah a, že, a, a křičeli. A, a, a to, to bylo pro nás úplně neskutečné, že se tohle mě mohlo stát, protože nebyl člověk víc vřelý a víc e, chtivý tu válku, válku, e, válku a, ukončit. ukončit. Ale on Neměl tu odvahu, protože se necítil, v, já myslím, to je moje interpretace, se necítil tak komfortně v botách mezinárodních a diplomací, že on neměl tu, tu odvahu vyhodit ty dva asistenty z doby Kennedyho, který vla, vlastně tu válku vedli a, a, a v ní pokračovali. A toho vedlo v 68. roce, k tomu, že řekl, že už nebude dále kandidovat na prezidenta po druhé. A to byla strašně smutná, smutná zpráva pro nás všechny, a smutný den. A já myslím, že to, co udělal, protože on se přišel k prezidentství, s Nejchudší rodiny v Texasu, skoro on měl ne, neměl boty, prostě byl úplně chudej. A, a on se rozhodl, že žádné dítě nebude tak chudé, jako on byl. A proto udělal hodně v Americe. A jeho žena ještě víc. Ta byla tak obětavá, že se jí říkalo místo Bird, je ona byla Lady Bird, a on jí říkal Bird, a říkalo se jí Svatý Bird, protože ona všechny ty věci, které nebyly dost elegantní pro paní Kennedy, aby dělala, tak vždycky se jich zastála paní Johnson. To byla úžasná žena. Jako doopravdy neskutečná. A pak Richard Nixon já myslím taky byl, byl jak jsem řekla už teď strateg a byl úžasný, úžasnej prezident a, a, a až do té doby, když přišel Watergate a On se rozhodl obhájit dva lidi, který ten Watergate vlastně udělali, zařídili. A byla to velká chyba, protože on doopravdy kdyby, on by vyhrál ty volby bez toho, aby tohle to udělal. Ale on se trochu toho bál, charakterově asi trošku A byl slabý v tom, že neuměl odsoudit dva lidi, který mu věřili, a který mu pomohli se stát prezidentem i a, a tak tím, tím padnul, ale já pořád mám dojem, že zase historie ho obhájí jako jeden z velkých amerických prezidentů. On byl mnohem nesmělejší než Johnson, on byl, on nebyl um, um, rozšafný, takový otevřený prezident, ale, ale byl, byl O to víc trošku vřelý, protože on vždycky, ho pochválil ho pochválila, poděkovala. Politická korektnost podle mého nás vede do pekla. A dřív tady byl respekt jeden pro druhého. A, a ten respekt dominoval všechny lidské vztahy. A bylo důležité ty, na těch vztazích. Zapracovat a postavit je a, a k člověku se, se přiblížit, než od něho budeme něco chtít, nebo s ním budeme něco společně řešit. A to, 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 jsme, to se vytratilo z, naší, z našeho světa, z našeho globálního světa. A to je strašná škoda. A my se musíme vrátit, stalo se to, že peníze hrajou nejvíc větší roli ve, vše, ve všem teďkon. A to je, to je, to je opravdu špatně. Já myslím, že peníze uh, jsou krásné, ale že nejsou, nehrajou tu, tu, tu ne, Neměli by hrát roli ve, v státní službě. A právě ten návrat, co se mně líbí na tom teď, je ten návrat k tomu, že se do státní služby postavují lidi, který, uh, kteří něco v životě udělali, kteří se, se tam postavují spíš, že se vzdávají něčeho, než aby chtěli něco získat. To já myslím, že je strašně důležitý. Tenhle, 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 to, to je to, co udělalo tu Ameriku velikou, že, že ten prezident byl, když se stal prezidentem, byl bílejší než císařova žena. Byl prostě doopravdy poctivý a ta jeho poctivost šla dolů přes ten celý tým, a do té vlády, a do těch, do těch státních zaměstnanců. A všichni jsme to cítili, a to se strašně vytratilo teď. Mě, já nevím, jak, ale plíživě se to, se to doopravdy rozpadlo. Jak byste vy sama zhodnotila? dosluhujícího amerického prezidenta Obamu. Osobně si nemyslím, že pan Obama byl dobrým prezidentem. Víte, i to teď, že musí vést kampaň za státní peníze po celém světě, aby zanechal svoji takzvanou legacy, jako to, to si nepamatuju, že by žádný prezident, který končil zrovna, si udělal túru světa, aby se zachoval v paměti. Mně se to zdá strašně egoistické a nevím, jak se na to bude dívat historie. A já jsem maličký človíček, který prostě má jenom svůj osobní názor, ale, ale myslím si, že tak se nechová doopravdy velký člověk. Já jsem byla poprvé, když byl zvolen, ráda, že vyspěla Amerika k tomu, aby černožského prezidenta zažila. Myslím si, že, je to, že to byl ten skutek, mě, mě, jako mě nesklamal, než jsem poznala, kam kráčí a co dělá a kam, kam, kam jde. A myslím si, že ty Pokaždý se mi zdá, když byl nějaký, um, nějaká urgentní situace, tak on spíš se skrýl pod stůl a doufal, že to projde, přejde a že, že, ho, to, že ho to špatně neovlivní. Ale že neuměl vyjednávat, Měl, uměl krásně mluvit, ale neuměl vyjednávat, neuměl doopravdy, prostě nebyl státník podle mýho soudu. A já myslím, že na to Amerika bude dlouho, dlouho doplácet. Takže se dostáváme k tomu, že jste v amerických volbách byla na straně logicky, co říkáte, Donalda Trumpa. Možná Věcí silně. Ale nejenom kvůli tomu, že pan Obama zklamal, ale protože jsem nechtěla, a, a protože jsem nechtěla pokračování toho samého, co tady bylo, ale protože doopravy jsem silně věřila, že ní a věděla z mého působení tolika let v Bílém domě a na ministerstvu zahraničních věcí, že prostě tak, jak se chovala Hillary, co se týče vydělávání si peněz pro osobní potřeby za jejich působení ve funkci, vysoké funkci státní, to nikdy, nikde neexistovalo v, dřív v celé historii Ameriky. Já si pamatuju tu opatrnost, s kterým každý prezident a, a kterým jsme, jsme byli my vyzváni, a začínalo to vždycky nahoře od prezidenta, aby jsme prostě nevy, nevypadali, že. Jo Jsme vázáni někomu za něco, protože to, to prostě neexistovalo. Hmm. A teď najednou být vázán nejenom spolupčanům, ale i jiným národům osobně. To, to je pro mě úplně, úplně šokující. A, a, a to bylo pro mě šokující. A já si myslím, že Benjamin Franklin řekl, že člověk, který je ochoten se vzdát trošinku svobody, aby získal trošinku jistoty, si nezaslouží ani svobodu, ani jistotu. A já pevně v tomhle tom věřím. A já bych tedy s vaším dovolením, paní Eliško, vám připomněl vaše slova. Budu citovat z jednoho vašeho rozhovoru, který je zhruba dva roky starý ne. pro česká média. A vy jste tam řekla, věřím tomu, že mluvíme srdcem, Základem každého přirozeného chování by měla být slušnost a zdvořilost. No a to mi tedy, mi dovolte, osobní poznámku příliš s Donaldem Trumpem nesedí. Tak teď je to na vás, abyste to vysvětlila. <laughs> to je úžasné. To máte pravdu. Srdce je velice důležité v každém lidským jednáním. Já si myslím, že Někdy uh, asi ten podnikatel uh, musí mít uh, dost tvrdé lokty, aby uh, si vybudoval uh, tu. Uh, firmu nebo společnost, nebo prostě te, ten úspěch, o, který, o kterém sněl, musí do toho vložit tvrdou práci, ale taky někdy v nějakých profesích, jako je construction, teda stav, stavebnictví, děkuji, stavebnictví, je do jisté míry vžít do těch lidí a, a, a stát se jeden z nich, aby uspěl v tom, co dělá. Jestli si všimnete, tak Donalda Trumpa děti mluví trošku jinak než on. Jo, to už je ta další generace, která se tím letím nemusí tolika jako, jako to, která už dostala jiný, jiný ráz. Což neznamená ale, že ten člověk eh, eh, ztratil, ty, to srdce a ty vnitřní hodnoty, které mu pak dávají tu sílu být dobrým prezidentem. Ty lidi od který mi se obklopil dodnes. Jako já se dívám na ten stav toho, toho kabinetu a, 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 a té vlády a tady odsud. Já, já vidím jednoho za druhým člověka, který se a, i něco dokázal v tom životě a který se vrací, aby té vládě řekl děkuji. Nebo tomu státu, promiňte, řekl děkuji. A, a, to si mi... To, jste, to, to mě, to mě můj, můj stát dovedl vybudovat, a teď je na mě, abych já mu něco vrátil. A to, to je to, co vidím, a to už dlouho jsem neviděla. Tohleto. A to vidím dnes při těch lidí, který on pozval, aby s ním šli do vlády. Takže to mě dává velkou naději, uh, uh, naději že ano, velkou naději že, že to bude věc k lepšímu. Hodně teď se věnuju mým kurzům etikety, mým kurzům etikety a to, to, se týče, týká nejen firmy, ale i veřejnosti a teď jsem k tomu přidala i děti a teenagery dokonce. Například jedna paní, která mě psala z Austrálie, že uh, jo ne, byla na kurzu, dělala vysokou školu ekonomickou, pak jela do Austrálie, aby se tam zdokonali v angličtině a chtěla pracovat v bance, aby měla tu bankovní obchodní řeč. A týden čekala na odpověď po pohovoru a po večeři, který s nima, s nima měla, a pořád nic. A najednou na konci toho týdne jí řekli, že ona byla zvolena v tom výběrovém řízení, protože uměla držet vidličku a nůž. A že když toto umí, tak bude umět i jiné věci. <laughs> takže, takže takový zkazy mě chodí a ten byl zvlášť, zvlášť zábavný.